V dnešním videu se zahrajeme hru Brawl Stars, akorát to bude od začátku, protože tam to, jak mám už... Tutoriál máme skoro hotový. On spíše tu první část máme hotovou. What's your name? Yes. Nevím, co tam to bylo, ale asi věk, jo. Ty je docela dobrý. Ale to jméno se mi docela povedlo, nemyslíte? Klasická hra v Game Grabu, kterou odehraje každý jako pán. 1v1. Come on, docela easy to není, ale máme 5 gémů, prostě já úplně tahám ten tým. Hop. Pojď. Asi nekuta. Super, schovejte mě. Já si vždycky říkám, že jest, máme 10, ten, kdo má nejvíce gemů, tak se musí schovat prostě. Yes, 12 gemů, nice. Já musím juknout na brawlery, ne takovou druhou. Klasika, o, Stu, je nový, a to je tak zatím všechno, jdeme dál. Jsou boti, come on, a já jsem zvyklý hrát jenom Minecraft. Chápete mě, ne? Hop, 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 všechny trochu pozabím. Super. Máme 2 gemy. Což je docela dobrý. 3 gemy plus 4 a 7 gemy. O, yes. Plán. Schovejte se. Já jsem Erika. Mě už ten tým nepotáhá, to je prostě ne. Bum. Yes, výhra. Nice. Budeme otevírat prostě. Brawl Pass na Stu, choose. Myslím si, že budeme otvírat asi Trophy Road, ne? Tady dám takové tisíc trofy a můžeme udělat nějaký opening prostě. Je to docela výhodný. Začít to znovu.
Jakože už jsem několikrát hrával to odnovu, protože hehe. Musel jsem jinak, jsem měl prostě přepraskaný mobil. To byl ještě ten starý, vole. Vision Book něco. Dělej, střílej, střílej, střílej. No nic. Prostě obsadil jsem střed. Sakra, lucky. Choose lucky. Já prostě drptám celý tým. Je to možné? Já odsvětám celý tým, vždycky. Sakra, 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 I need help me! Help! Takhle by se nám hodil docela jakože pokoj, jo? 7 gamčů, jdeme si na pohodičku prostě. Pohodička, všechno jak má být, hop, hop, hop. Cípněte všichni. Tak, tento gam je můj, díky moc. Tak, já se schovávám. A je to super. Máme vin v kapce. V kapse. Už když já budu mít ještě jeden gem, no tak to bude jasná výhra. A pásný go. Yes, come on. Zajímavě. Já jsem fakt tahal celý tým, vole. Hledáme takových 500 trofy. Budeme dělat openingy po 500 nebo po 1000 trofy, když už budeme víc jak na 5000. Ale teďka si to nebudu klektávat, protože dáme ještě jednu hru a... Potom ukážu v konci novou. Můžu natačet? Tak se budeme. Prostě jo. Super. Roza. Dobrá, Roza. Dáme ji, dáme ji, jej. Musíme jí dát, jej. 7 gemčů máme, dohromady. Hop, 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 hop. Tam, tada. Jo, dneska mi to nějak jde, spousta. Tak dělejte sebe, ty nějaký ty gemy prostě, vole, more. Já teď celý tým zachraňuju jenom. A vy nic neděláte prostě. Druhý tým, nice, super. A ten pro pasové budu dělat to tak, kolik mám trofy. Prostě až budu mít 500, no tak to jako tady můžu jak tady, tak i tady prostě. Dáme ještě poslední hru. A ukončíme video. Všimno, no tak není to až tak moc náročný, jako předtím. Na Wi-Finu, tím myslím. To vždycky bývalo extrémně náročný na Wi-Finu, Wi-Fi vůbec nestihla. Do 2019, kdy jsem toho začal hrát. Ale zatím jsem nám ten vtážník, ne? Vždycky, když jsem začínal, tak jsem se úplně že ztratil v těch postavičkách. Tak beru gemy. Nice. Pojďme ještě jeden gem. Super. Match over. Nice. Takže nice. Teďka možná budou vycházet pravidelně videa z Brawl Stars. To už tu máme dva boxy, jednoho brawlera, jeden event nový. Yes, je to tu jiný. Takže, pro toto video by to bylo všechno.
Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, odběr a jo. Je to znovu nová série, prostě jo. Jdu teďka ještě natočit video z Clash Quest a potom se stříhat Clash of Clans a vydat tutorial, jak si stáhnout Clash Quest. Takže čus.